Já byla nucena mnoho věcí si celý život vytěsnit, protože to bylo dost ošklivý. Některá ta doba mýho života, takže já to dneska přesně nedokážu říct. Já jenom vím, že jsem přesně věděla, o co jde, když pro mě přišla státní bezpečnost. Na samotce jsem byla. No nejhorší byla ta zima, že jo, to bylo v podzimních měsících, to bylo koncem roku a to bylo no zimních měsících a to bylo teda velice, velice nepříjemné. Nikdo se mnou mimo to nemluvil, že tam podávali tou dírou ve dveřích jako psový jídlo a odnášeli nikdo, když jste ležel na zemi a v té zimě nahej a třeba zavřel oči, tak oni bouchali, probouzeli. Takže pochopitelně člověk byl asi jenom díky tomu mládí asi to překonal, to já chápu, že řada lidí starších byla zdravotně těžce poznamenaná. Byl vám nějak v paměti některý z těch estebáků, s kterým jste přišel do styku? Ne. Vůbec se jako si nepamatujete? To byly figury, které bylo jich, to byly bezejmenné tváře, prostě to byli lidi bez jména, bez figury prostě, kteří s vámi mluvili, kteří vás postrkovali, třeba, že jo, protože taky jste se pohyboval se zavázanýma očima, třeba po schodech, no to při mých pohybových možnostech bylo dost těžký, takže někde se musela jíst po čtyřech a tak dále, že jo, to bylo jako takovýhle věci.